Když jsme na desku dali filmařskou, tak mě nenapadlo, že si splníme tenhle sen lomeno noční můru. Je mi to vlastně fyzicky trochu nepříjemný. Ahoj, my jsme skupina Tato Boys and Spolky. My jsme Tato Boys and Spolky. Tato Boys and Spolky. První název byl Střepy, to my dva jsme byli jako... Je jaro a všechno kvete kytky stromy. Přihlásit se mohou všichni do 15 let s jakýmkoliv žánrem. Termín upřesníme později. Zajímalo by vás náhodou, jak vzniknul název Tata Boys? Vy jste se mohli jako taky trošku takhle, můžete mě vypnout na chvíli? Ne, pozor, bez doteku. Problém pochání nález termín. Tak do tance, mládeži. Já se pamatuju, jako by to bylo včera, čověče. Oni totiž jsou tak jiní, tak dokonale jiní, že prostě tohleto. Jsme pěšáci rock'n'rollu, po žebříčkách lezeme spíš dolů. Podle mě je to třeba v tuhle chvíli nejlepší kapela u nás. Energii na koncertě, sílu, tlak.